Rýsku taky hezky down, to je dobře, co se ti povedlo. Ari ke mně, tak, no to je krása. Čuráš ještě jako holka pořád. Down! Ty jsi ale lempl. Ty jsi pochop, ty. Špatně jsi to pochopil. Tak. Dobře. Už je ve vodě. Počkej, až přestane pršet. Tak věř ty, jedem. Aha, trochu vlevo si. Už vidím. Tak ho zavolej. Zavolej ho. Čekám. No tak. Ale už to udělej hezky, ne? Ari, ke mně. Ari si, no ty. No, ty jsi prase. Hele, mluv se mnou, ne? Arisku, Arisku, já tě vytahám asi za... Ty, poslu... Pojďte. Tak udělej to, jak to má být. Hej, Alisi. Hele, aspoň jednou, sedni si hezky.
tady tě rozptiluje, viď?